Dovolte, abych vás jménem spolku Sdružení Nového města Pražského přivítal na dalším workshopu, tentokrát na téma tramvaje na Václavském náměstí. Já bych rád řekl, že téma tramvaje na Václavském náměstí pro mě osobně není věc vlastně tramvají jako takových, ale toho, jak to město chceme uchopit, jak chceme používat centrum Prahy. K čemu je veřejné prostranství. Jestli chceme, aby se na něm zdržovali lidé, aby se tam lidé potkávali, aby tam vůbec nějací lidé byli. Nebo jestli to nechceme. A ty tramvaje jsou až druhotná věc. Kdo jsme a proč pořádáme takový workshop? Moje jméno je Jan Adámek a jsem předsedou spolku Sdružení Nového města Pražského. My jsme spolek, který se zabývá centrem Prahy. V epicentru toho centra, takové srdce, tvoří Václavské náměstí, ale nejenom, je to celé Nové město, téměř od Teska na Národní po Národní muzeum až po náměstí Republiky. A co vlastně děláme? Možná jste zaznamenali konferenci Přátelské město. Letos 11. září proběhne její třetí ročník. Je to konference o tom, jak využívat veřejná prostranství v centrech měst. K čemu jsou, chceme je tam mít, nechceme je tam mít, co s tím budeme dělat. A nakonec se nejedná jenom o centra měst, ale i o lokální centra měst. Další z věcí, kterou děláme, snažíme se na pomoc životu tady v centru, aby byl hezčí a lepší. Když se podíváme do 19. století, začínali jsme koňskou drahou, osová vzdálenost kolejí byla 9 metrů, následně jsme se dopracovali do stádia, že osová vzdálenost kolejí byla až 19 metrů a od roku 1900, kdy koňka byla elektrifikována, 16 metrů. Tady už vidíme období první republiky, to znamená zlatá 30. z pohledu tramvajové dopravy a života na Václavském náměstí. Proběhla přestavba v roce 1927, upozorňuji, že proběhla za provozu, čili nikoliv, že to bylo 2 měsíce, půl roku, 3/4 roku mimo provoz, ale za provozu. Tramvaje se instalovaly do středu náměstí, poprvé tam bylo vybudováno zvýšené těleso a trať byla na Pražcích a začalo vlastně to Václavské náměstí mít charakter bulváru. To, že řešíme tramvaje na Václavském náměstí, vlastně vyplývá z toho zájmu těch cestujících o tu přepravu. Oni totiž nejenom, že naplnili to metro na hranu jejího kapacity, nicméně naplnili i ty tramvaje, které jezdí po tom okolí nebo po té zbylé síti, která po otevření linek metra zbyla. Pro takovou představu, kolik cestujících na těch jednotlivých úsecích v centru jezdí. Jak vidíte, nejvíce ve Spálené ulici až 90 tisíc lidí v tramvajích denně. Věčné 85 tisíc, v Jindřišské 80 tisíc, na Moráně 77 tisíc, na Národní třídě nebo v Seifertově ulici přes 60 tisíc. Tomu odpovídá i počet spojů, které dneska v centru jezdí. Opět nejzatíženější Spálená ulice před křižovatkou s Lazarskou 139 tramvají za hodinu, na Moráně 120 tramvají za hodinu, křižovatka světelně řízená na Karlově náměstí za hodinu ranní špičky, tam projede 169 tramvají. To, co by nám pomohly tramvaje na Václavském náměstí, ten úsek, který tam vidíte zelený, tam by jedna linka ubyla a pomohlo by to i v případě, že je nějaká situace nepříznivá v Nuselském údolí, že ta ječná by uměla přenést odklony třeba z Nuslí, nebo by do té ječné mohly přibít další tramvaje ve velmi zatíženém směru mezi Andělem a IP Pavlova. Dneska tam neprotáhneme ani jednu tramvaj navíc. Tramvaje k Václavskému náměstí patřily téměř 100 let. Každý z nás, kdo v Praze žije nebo v Prahu navštívil, určitě na této ulici byl. Tato ulice se pravidelně umisťuje na vysokých příčkách žebříčku nejdražších ulic na světě. Někdo této ulici říká Česká svíčková podle nájmů, které jsou v této ulici vybírány majiteli domu.
Těsně vedle něj je Václavské náměstí, které už tak úplně českou svíčkovou není. Naopak je to místo, kam většina Pražanů, když nechce, tak nemusí. Turisté se tam tedy přijdou podívat, ale velmi rychle zase mizí právě přes ty příkopy do nějakých jiných částí Prahy. Ta tramvajová trať ovšem najednou přináší do toho města, do toho místa novou energii, nové klienty, a to pak může vést k tomu, že se zvyšuje atraktivita toho parteru. To znamená, že pro další lidi je to magnet k tomu, aby přijeli na Václavské náměstí, a tím se vlastně ta pozitivní spirála toho, jak se zvyšuje kvalita ta Václavského náměstí, roztáčí. Pokud budeme se snažit rychle postavit tramvaj na Václavském náměstí, tak se zároveň snažíme rychle investovat, rychle zlepšit povrchy, zlepšit design, zlepšit vizáž toho veřejného prostoru, celého toho Václavského náměstí, a zároveň město dává jasný signál. Tohle to je místo, kde město chce investovat, protože si myslíme, že to je důležitý prostor v Praze. Dnes, když se do Václavského náměstí 40 let neinvestovalo, město spíše dává signál, tohle to je nějaká periferie, kde asi nechceme nic moc do budoucna řešit, jděte si investovat někam jinam. Já si myslím, že by se to tou tramvají mohlo změnit. Já věřím, že pokud budeme mít politickou podporu jak ze strany magistrátu, tak ze strany Prahy 1, tak je reálné vlastně tu tramvajovou trať realizovat v tom roce 2022. Tady vidíte soutěžní návrh 2005. Je to teda návrh, který zahrnuje celé náměstí, a ta soutěž, když jsme se jí účastnili, tak vlastně v podmínkách té soutěže byly dvě možnosti: řešit to náměstí s tramvají nebo bez tramvaje. Teda tady vidíte srovnání stávajícího stavu a toho aktuálního pracovního návrhu. Je to širokánský chodník, první stromořadí, které je kombinované s mobiliářem. Mezi tím prvním a druhým stromořadím počítáme s tím, že by byly průběžné cyklostezky. Následně teda je ten parkovací pruh v kombinaci se stromy a se sloupy pro veřejné osvětlení a trakční vedení. Když jsme prověřovali, kolik by nám tam zůstalo při tomto uspořádání parkovacích stání, tak se pohybujeme někde kolem čísla 15. Tady z toho pruhu potom ještě vystupují zastávky a bavíme se o pruhu přibližně 4 metry širokém. A ten střed, jak už jsem říkal, je široký 15 metrů. Mám za to, že jako omezování a likvidace pěších zón je naprosto špatné a Václavské náměstí je v zásadě pěšinou již neúkonné, protože tam auta pro místní obsluhu jezdí na rozdíl od příkopu, které pak jsou velice kvalitní, jak bylo řečeno. Děkuju. Děkuju za ten názor a za otázku. Jak bylo už okázáno tady přímo od architekta, tak naopak dojde k rozšíření těch pěších zón, a jak jsem uváděl na začátku, tak ve Francii ve všech městech to naopak vedlo k revitalizaci těch pěších zón a rozhodně to nevedlo k jejich likvidaci. Takže tu zkušenost, kterou máme a kterou můžeme vidět v jiných městech, je přesně bohužel od vašeho názoru opačná. Zeptal se na tu magistrálu ještě jednou, protože to je opravdu rána sekerou do té Prahy, ta magistrála. A on tady existuje, ten Gélův návrh řešení. Tak se chci zeptat, jak skončil, nebo jaký je jeho osud, jestli se s ním nějak pracuje, jestli je nějaká šance ho oživit, co s ním je. Děkuji. Ano, děkuji, pane rejtre. Prosím. Děkuji. Já že to, co nyní připravujeme, si uvědomujeme, že magistrála je dopravní tepna a tou dopravní tepnou zůstane. Jo, ale už to tady Lukáš Titl zmiňoval, že i po vzoru například zase měst, jako je Vídeň, Ringstraße nebo Paříž, Champs-Élysées, tak i ta dopravní tepna může vypadat, že nerozděluje to město a je propustná. Takže my určitě připravujeme změny, a ta první, které se teď nejvíce věnujeme, je rozšíření chodníku od hlavního nádraží k ulici Vinohradské, aby se tam dalo konečně projít po tom úzkém. A další drobné změny, které vlastně nepovedou k snížení jízdních pruhů, ale k tomu, aby jsme se tam mohli pohybovat i jako chodci nebo třeba cyklisti, tak určitě připravujeme též. Děkuju. Moc krát vám děkujeme a těšíme se zase brzy na viděnou.